Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět u videa ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za české země. A minule si nepamatuju, co jsme dělali, ale rozhodně to bylo super. Koukám, že claimu, že se určitě připravil na lolku, já myslím, že jsme anektovali něco, ne? Nebo tak. Ale vím, že nemám úplně diplomatickou reputaci, kolik bych chtěl, protože nemám advisora na to, jasně. Takže nemůžeme dělat free cities, ale každopádně císařství je stabilní a získáváme 0,09 autority za měsíc, což je dost slušný. A už máme dvě reformy, blížíme se ke třetí, pomalu, hodně pomalu. Já nevím, máme ještě nějaký provincie, na přidání máme určitě. Koukám, zbytek Euboje je takový jakoby nějaký kus Řecka, Turecka, Makedonie, jasně, ještě Rodos můžeme dát. Přemýšlím si D a no, Kypru se není vůbec náš. OK, každopádně, různě jste mi psali, jelikož už jsem dotočil tu sérii těch videí, kterou jsem točil a teď konečně můžu reagovat na komentáře, který jste mi posílali a tak dále, tak můžu hezky všechno pojmenovat, jak chcete. Takže počkat, kde máme všechno? Jo, to, jasný, takže tohle by mělo být východní Tyrolsko, podle všeho. A no, tady to by mohlo být taky, no to není město, že jo. Východní Tyrolsko nedává smysl, že by bylo město, tak to když tak ještě vymyslete, co by mohlo být za město tady třeba v Tyrolsku Innsbruck, ale to je taky další věc. Jo, do výhrad, každopádně další. Varaždín máme, jasný, Zahřeb. Jo, jasný, Krakov máme na, už s jednoduchým byl, dobrý, já tady něco mám ještě napsaný navíc, takže... Jo, máme tady tu Vysočinu, kde je to Vysočina? Já to přejmenuji a potom nevím, kde to je, jo, tady to by mělo být Sarajevo, tak to přejmenujeme na Sarajevo. Je to složitý. Jaha, to není ono. Okay. Tady mi někdo píše, ať přejmenuju Udine, a nevím, kde to je, ale to podle mě není ani město, který mám. Nevím. Ferrara na Ferrari. no dobře, ono to taky podle toho je, ale to není český název, takže radši ne, vymyslete něco lepšího českého. Istria na Ledice. Istria, a nemá ona zrovna český název, nebo aspoň slovanský, vzhledem k tomu, že to je dneska... Je to dneska slovenský, že jo? Že Ledice jsou takový trošku... Nevím, no, trošku lepší název, kdybyste našli, bylo by to super. Jo, Edirne, jo, tady. Byzantici tomu říkali Adrianopole, pokud se nepletu. Přejmenujeme mi to město. Samozřejmě pak tady byl Konstantinopol, Cařihrad, tak to je jasný, že jo? Jo, ono nejde řel vlastně. Takže musíme jenom... Mě trochu štve, že furt do té Evropy nepřidali možnost tam dávat tyhle ty speciální znaky. Jasný, Bosna bychom mohli... Bosnu bychom mohli pojmenovat Bosna, jasný. Jo, Makedonie na Soluň, ale to je jméno jenom toho města, to není jméno... Soluň je normálně jakoby uznávaný název u nás, ale je to jméno jakoby Tesalonik, ne Makedonie taky. Že bychom dali Makedonie a dáme Soluň. To je fajn, ne? A co tady ještě máme? Jo, Silistria, kde máme Silistrii? Na Varnu, prej, co dáme Varnu? No, že by to znělo jak česky, jo, dobře. Nezní to neslovansky. Jo, Epirus na Epir, jasně, jo. Když tak si třeba najděte přímo ty provincie a přejmenujte a jakoby řekněte mi i názvy těch měst, které by měly být, jo, protože zrovna třeba některý úplně nesedějí pro to, co bychom mohli mít takhle. Nebo co mi říkáte, že dobře, když řeknete východní Tyrolsko, tak se město rozhodně nemenuje, že jo. Jasně, Atény, tak to je jasný. A...
Jo, tesály, tesaři, ok. Je tesaři, tesaři. Tak, a potom kalich má být kalich. Ok, dáme kalich. Kde je tady? Jo, to už jsem udělal, ok. A kněžno je hnězno v češtině, to si pamatuju. Tam bylo tělo svatého Vojtěcha, nějaký přemyslovec pro něj jel. A nepamatuju se ale který. Tak, ok. Dobře. Ale vypadá to, že já se připravu na válku. Podle toho, co tady mám na hranicích. A máme moc manpoweru na to, abych nešel do války, že si myslím, že to bude dobrý nápad. Předpokládám, že do tohohle půjdem. Jo, aha, za 5 let končí až trus, okay. Ale do Frankoa nejasně, aby vypustili Durinsko a oni jsou spojení. Já jsem chtěl do Kalábrie, bez tak. To je úplně jasný. Je mi to jasný. Oni jsou spojení s Frankoani, Kordobou, Bejrou, no zase lodě, to bude sranda. Tak, a vypiďte sem. Ne, vypiďte sem a vy zůstanete tady. A dáme Frankoani, a my nemůžeme dát Frankoani jako villagerem vlastně. Takže se tady můžete zůstat. Manpower users recover, to je super. Incorporate Warpomern. A jo, to jich mohu dělat. Stejně teď nemám tu reputaci, co chci, takže... Jo, chci merkantilismus, určitě. Můžeme anektovat... bude to za... ne tak dlouho. Tak jo. Když na to už máme tu misi, ono je to dobrý, ono to trošku... vyneguje tu negativní reputaci, co mi dostaneme, takže pohoda. OK, tak jo, vyhlásíme válku Kalábry. Hele, můžeme zavolat hodně spojenců, taky zavoláme, ať se s nima zlepší vztahy. Ať se s nima zlepší vztahy. Malta, Francoánie, Cordoba, Beira. Jo, a Malta, to je za prý teda samostatná a je spojená jenom s Kalábry. No, já myslím, že nemusíme jí dávat od Belligerent teda. Máme na ní všechny klejmy, co chceme? Myslím, že máme fakt hodně klejmů. Ještě, jo pozor, ještě děláme na kost, jo tak já počkám, dělám ještě ten poslední claim, jako nevím, asi nebudeme brát všechno, ale bude se to hodit. Mít ten claim. A nebo, se asi stejně budu chtít vzít takhle ty provinci, tak jo, jdeme na nich, najednou. Urbino bude cíl. A Maltu dáme jako byli džerem, že nemá spojence, no, kdyby jsme se nám tam povedlo dostat. Tak. Tak a lodě dám sem, a ještě tak je stáhnu rychle. Tak, jak to vypadá z nepřátel? Jasný, tady už se to teda nasplanovalo v Durinsku. Teda Frankoány, no my chceme vypustit Durinska. Začnu, půjdu hned takhle po těch třech fortech. Teda, no. Jdu po těchto třech a pak se vrhneme na kapitol. Jen pět armád, jo? Ne, já jich mám šest, ne? No, kde je ta šestá? Jo, Velkomoravská armáda je tady. A to nic nedělá. A ona ani moc nemusí v Římě. Tak tady zůstanou. Ale my jsme mohli do Říma. Můžeme do Říma? Můžeme do Říma. Půjdeme do Říma. Ať to rychleji siegneme. Aha, pozor. Korfu. Jo, tak hele, pojďme zastavit. Nevím, jestli to stíháme. Ne, nestíháme. A hele, 40 tisíc kalábrejců. No, tak počkej, tak milici Jankovský s Vlašim, ale Jankovský s Vlašim už to se tady. Poslední nezávislý Jankovští. A už nejsou vlastně, už jsou jenom v naší zemi, jak to už to dává smysl. Tak, jo, ono se jim nechce. Okay. Ty lodě asi nevyplujou, tak zůstaneme tady a budeme to tady blokovat. Jo, výborně, Velkomoravská armáda uspěla, výborně. Už viděl jsem něco, že ztratili přes 10 000 pěchoty, proč ne? Anconu jsme sídli výborně, tak pojďme na Neapol. Durinsko je hotový. Můžeme hezky na Würzburg, můžeme. Dobře. Já bych možná podporoval ještě nějaký rebely třeba v té Rutenii, jo? Ale zrovna pravoslavní rebelové, no to je mi jedno, že? No víc, oni jsou pravoslavní, já nechápu, proč je tam mají, ale občas se to může stát. Možná, že mají problémy s tou patriarchální autoritou a třeba spawnulo nějaký takovýhle rebely, anebo možná clergy, ale se mi nikdy takhle nestalo, nevím. Neznám to, že by se tohle dělo, takže je to pro mě nový určitě. Tak. Itálie jde dobře, nebo Kalábrie respektive.
Tady to taky, ale Good Harvest, ty vole, 1000, ale já chci adminku, zrovna ještě ke všemu, když teď máme ty nový ide, tak potřebujeme adminku co nejrychlejš nakopnout. Říme ho to, dobře, a tady ulovíme rychle, stejně se dál teď nedostaneme přes tyhle dvě pevnosti. Pak se můžete podívat do Abruci. Oni tam dobili zpátky do Rinsku, tak pozor. Pojďte sem. Pojďte sem, jo. A tím potopíme flotilu. A... kde? Jo. Já tam přijdu znova. To je jedno. My asi nestihneme, předpokládám. Ne. Voden, bohužel. Jo, Neapol je náš, tak pojďme... oni jdou na Řím, nevadí. Tak pojďte na Salen, toho vezmete zpátky. Tak. Co máte za lodě? Dvě těžký, šest těch, jedenáct. Jo, tak to v pohodě, to naše galeji to zvládnou úplně bez problémů. Máme tak velkou přesilu galejí, že dvě těžké lodě ve Středozemním moři proti tolika galejím nic nezmůžou. Conversion si se stala Württemberg, nice. Kam jdete? Ingolstadt. Tak pojďme za nima. Ne, oni jdou do Augsburgu, dobře. Sasko je hotový. Pojďme na Norimberg. A ono je to jedno teď. Od Klejpsik. Máme tady ještě nějaký spojence v říši? Nemáme. Jenom tamhle bylo už Beira a Cordoba. To je úplně jedno. Frankoane už nabízí mír, jasný, ale asi teď ne teda. Jo, ale pozor, tohle bychom měli zastavit. Já to sížnu jenom kvůli tomu, že... No počkat, uděláme to takhle. Se rozdělíte a půjdete takhle a vy půjdete na kapitanátu. Jo, to má, Lukány, prosím. Tak, Augsburg hotovej, tak pojďme na Ansbach. Mě ty spence docela pomáhá, jako urychlují ty siege, no, ne, že by byly nějak extra užitečný, ale tím, že si je držím, tak se jakoby ten trust taky trochu zvyšuje a jakoby zvedne se jim vztah jako ke mně, když jim dám třeba, když dostanu ty goldy, který by měli dostat z toho, že přispěli něco té válce a tak. Jo, do vás jsem chtěl jít, co? Kde mi končí trus 30 ten, za rok do nich jdeme? Jo, hele, vztahy bychom mohli třeba trochu dělat. Tak Glogau zvedneme. A jelikož teď mám tu reputaci, tak mi je jedno, ty free cities, teď nemá cenu řešit. Že jo, protože prostě nedokážu udělat. Kdyby ten Štenberg, ale udělal. To by bylo to možná šlo i bez toho. Jako když je někdo Tretton, tak to půjde, no, ale není, takže. Jo, a já ještě furt jsem nevyřešil to východní Frišsko, že jo? Abych do něj měl jít a měl bych si to buď vzít sám, nebo... Je blbý, že prostě do nich nejde nikdo z říše. Každopádně, spíte nám na Salerno. Tam se sjednotí, no, celá tahle armáda se sjednotí tady. Pozor, já jsem to... Ach, no nic. Já jsem tady nestihl dokončit síč, já jsem jim to zrušil. Takový nepříjemný. Tak, Ansbach hotovej. A to je všechno teda, protože tady už byla Norimberg, do Rimsko to rychle dosíčneme, ale jinak už není co sieďovat. Takže, pohodě, kde máme revoltu, abych tam teda když tak... Chelmno, okej. Pojďme na Chelmno, pánové. Tady, výborně. Tak, tady už to bude takhle to jí, super, tak jo. Tak, teď mě potopíme flotilu, doufejme, Durinsko je hotový, super. Já myslím, že už jí můžu odpísnout tu Frankoány, že by neměl být takový problém. No, jo. A jo, tady možná by se nám mohl povíst pak i Free City. Jo, tak Durinsko vypustit bude lepší, že jo. Bude to stát 73 diplo, bohužel, ale co se dá dělat. Tak, Durinsko nás teď má super rádo. Ale bojí se nás, což samozřejmě není špatný, že jo. Tak jo. Stále 9 z 9, takže nemůžu tady nějaký zkoušet nějaký srandy. Bohužel, to sály. Jo, Vestes. Když oni už nemají ten, ne? Mají Kypr furt? Jo, mají. OK, jsem nevěděl. Dobře. Tak, military technology.
Nic. Ještě budeme muset asi dlouho počkat, než se nám to povede. Dobře, každopádně. Braslav, Trus nám končí. Jo. Takže ke konci roku budeme moc vyhlásit. Výborně, bez ztrát, to je super. Nepotopili jsme ji celou, ale potopili jsme většinu loďstva, což je určitě super. Se tady opravím v Epirusu, doufám, že... Jo, máme tady loděníci, takže v pohodě. Můžeme projít konečně? Měli bychom být schopný. Jo, ale pozor, no má čtyřku, nechte šéfa projít, jo. Interální konflikty v nějaký zemi, ok. Je, na, pojďte sem. Bořivoj zamojský to tam vyšéfí všechno. Tak jo. Jo, ale pozor, tohle by nemuselo být úplně ono, jako minus 4 na všechny hody. Přesilu teda máme, no. A nevím, jak technologicky jsme na tom. Ale asi líp. No, to je disciplína. Já jsem si ještě nevzal quality ideas. Tak jo, kdo ještě v té válce? Beira a Cordoba a Malta. Jo. Malto bych se mohl podívat. Ale uděláme to takhle. Jsme loďstvo. Přesuneme Velkomoravskou armádu na Korfu. Říká, teď pojďte na Korfu. Ježiši Kriste, je jich 30. Tak tam prostě dojděte. Tak, oni se tam přesunou, potom se dobijou to zpátky, vrátí se na lodě a poplujeme na Maltu. A uděláme vylození na Maltě. Víte, Malta byl vždycky tak strašně strategický místo, že ho chtěl každý. No. Nejvíc bombardovaný ostrov druhé světové války, mám takový pocit. Nebo v Evropě určitě. Takže sranda, že jo? Okay. Když jim nemůžete říct, jako, až to doděláte, tak pojďte na loď. To by bylo docela fajn. Nebo prostě lodím. Až to dodělají, až to bude naše, vraťte se na Korfu. Myslím, že v srpštině je to krv, ale nejsem si jistý. Každopádně napište, jak to mám přejmenovat. Spíš takový fakt, aby to byl takový český nebo slovenský prostě, jo? Přece jenom tohle je takový záměr týhletý série, řekněme. Tak. Radikální reformy. Jo, to je jasně. Můžu dostat 200 od všeho, to je docela fajn. Ale... víte, že by to nemuselo být. Jakoby jasně, 5 merkantilismu, to je strašně dobrý. Já nevím, jestli... No hele, tady mám tax modifiera a zrovna inflaci snižovat potřebu, tady nemám dalšího trojkovýho. Daniel Ashikaga, ok. Dobře, boj. Ne, já vezmu merkantilismu. Sice to sníží stabilitu, ale 5 merkantilismu je fakt hodně. A no, máme 21% merkantilismu, to už je dost slušný. Na to, že jakoby se nesoustředíme na obchod nebo tak jako pomáhá nám to peněžně určitě. Zajímavý modely jednotek, teda nevím, co by tohle mohlo být, jako vypadá to jako nějaká jednotka, co je jako v Americe, víte, jako by prostě třeba Španělé měli v Americe, no Portugalci nějaký objevitel, ale my jsme na Maltě, sakra, tak když se oblíkáte jako dobyvatele, teda conquistador je dobyvatel v překladu, takže teoreticky ano, i když to má trochu jiný význam, že jo. Tak, víš, co jsem chtěl, to jsem. No hele, tady je docela velká loď, to teda flotila, no velký lodi tam jsou dvě, no ale 4, 6, tam je 42 lodí, to je bullshit, ne. No ani úplně ne, ale jsou tam jako převážně prostě z blbosti, který nám nic neudělají, tak se vylodíte v Syrakuzách a já tuhle flotilu pošlu do boje, tam je jedna poškozená na 96%, to nic není. Tu bitvu nerozhodne, nebo doufám, že ji to nerozhodne, to by bylo dost blbý, kdyby jo. A my můžeme hlásit válku na Braslav, tak pojďme. Jo, ale mě dokonce si udělali claim. No, to ne, no, já teda na svůj ten chci vazalizovat, furt, chci je furt vazalizovat. Nebo chci tu Vilnu, ne, tu Vilnu nechci, tak vůbec. Jakoby tu Braslav bych fakt mohl, no. Přemýšlím, jestli se mi to vyplatí. Na těch dalších 10 let jíst rutény a tak. Já si myslím, že jo. Protože oni jsou, co oni jsou vlastně velký, jo, oni jsou ta teokracie na vyšším ranku. Tak, nemají spojence, takže to nebude vůbec těžký. Pojďme směrem na Vilnius.
a nevím, kolik oni můžou mít vojáků, ale no, 16 tisíc, tak to není, jako nemají tak malou armádu. A rozhodně mi pomůžou, že v boji. Až budu bojovat proti Rutény, takže budou mít slušnou armádu. Protože oni jako tady ty provincie nemají tak malý base, tak si myslím. 12, 8, no tak nic jsem neřekl, okej, okay, jo, ale 16 do Vilniusu, no. Vilnius bylo vždycky velký město. Hlavní město Litvy i dodnes. Okej, okay, tak jo, počkej, odpísneme Maltu. Malta, peníze. Já bych se vás mohl, bych se vás mohl vzít, jo. Asi ne, hele, jo, religion, no jo, to bude ono. Oni jsou reformovaní, teď už jsou protestanti. Tak, a co zbyde z Kalábrie? Takže. Rád bych si to vzal takhle. A daj mi to. A agresivka není vůbec velká. A já myslím, že nebude mi to stát diplo. Ještě bych si mohl vzít tuhle tu provinci, ale to nech, to asi ne, protože za první nemám ji teda propojenou jakoby po zemi a už by to asi bylo i trochu moc, takhle to bude akorát o 700, tohle to bude docela růst. Zrušíte, nezrušíte ani jeden vztah, OK. Já myslím, že dobrý. Území, výborný. Tak, máme hezky propojenou. Po dlouhý době máme Salento propojený s naším zbytkem území a nemusíme se tam dopravovat na lodích. Ne, že by to byl takový problém, jo. A ono to furt bude asi rychlejší a výhodnější se tam na těch lodích dopravovat. Ale to už naše voliče nezajímá. Aha, my nemáme voliče. No jo, máme. Možná nějaká šlechtická. No. Přece jenom jsme ta elektivní monarchie, že jo. Jo, já počkám asi, až to, až se sníží Warwick Zvaštěn, jo, oni mají local patriotism, no a to je trochu problém, to je takový, ne, to je prostě nepříjemný, jako, musím říct. Teď už ale, co je ta adaptabilita? To je nějaký modifier, co? Započkat. Já vím, že mám, že jo, mám z tohohle. A jo, to je adaptabilita. A co je těch 20%? Kde se vzalo těch 20%? To mám někde tady? Protože já nevím, kde jsem to vzal. Možná je to tím, že jsme protest? No, ta blbost. Je tady, no. Administrativní efektivita. Minus 20. Je to tím, že jsme napřed? A to je production efficiency. Jo, to je tohle vlastně. Jo. To se prostě zvyšuje z těch technologií. OK. A ono to i snižuje overextension, kterou máte. Dobře, tak jo, tak já počkám, až se tady to sníží a začneme to korovat. Máme teda trojku, že z to zrychlit nemůžeme. Tak jo. Dobrý, takže armády se vracej. Tady, jo, armáda tady toho tý Braslavy byla poražena. Já asi rozpůlím tuhle armádu a mi dobrá sám, aha, mi dobrá sám, tak nic, nebudu ji rozpůlovat, prostě jenom pošlu asi kavalerii do zbytku Braslavy, ať to siege a ať to máme rychlejší a myslím, že bude stačit asi kapitola provin a pevnost, jo, ale tímhle to trochu rychlím, možná ani nebudeme muset zabrat kapitol, to nevím, i když asi jo, je přece jenom kapitol. Klerči chce území. Jo, tak já vám dám psát tohle. Je tady náhodou nějaká obchodní provincie? Není. Mám teda Ferrari a to už jsme jim dali, tady to už Burgři taky mají, Konstantinopol nebo Cařihrad mají taky, takže všechno, ok. Že Krakov jsem jim taky dával, jo. Dobře. Rychle tam. Tak, můžeme konvertovat. A já myslím, že... co je nejdražší na udělání toho kapitanáta? Urbino. Tak jo. Tak Urbino. Konvertujeme, že to asi v dohledné době. Ještě Anconu. A ten zbytek začnu kódovat, jak budu moc. Jak se sníží. Já nevím přesně kolik... Asi to je už všechno, já myslím, že víc to nedáme, mě se nechce počítat ty procenta. Ale vlastně, čekaj, by to mělo být 70. Jo, tohle by mělo být v pohodě. Ale tady Braslav.
dostává od Vodpomernu, to je výborně. Výborný, jakože se snaží, to je samozřejmě fajn. A dokonce pro mě hlasují teď úplně všichni. Já tady prostě začnu asi zvedat nějaký vztahy a tak. Jenom třeba, abych až budu mít třeba někdy časem tu reputaci, tak abych je donutil se stát těma free cities, no, přiměl je stát se svobodnými městy a aby prostě hlasovali pro moje reformy a tak dále. Takže já to tady vlastně šlu, mám dobrovolný diplomat, já myslím, že OK. Děláme ještě claim na Redrutany zatím. Jo, to je hodně claimů, že bychom měli dělat, jako trošku zrychlit možná s těma claimama. Tak, OK, vyberte sem, vyberte sem. Neotečujte se k ním, otečujte se k ním. Stíháme? No měli bychom, podle toho, jako meč říká, že jo. Jasně, ty meče mě fakt štvou, že vůbec nefungují. Jakmile tohle to čapnem, tak... No, vzpolíme to a vezmeme... No hele, teď jdete, jo. Ach jo. Ano, to je jedno, jako ta kavalerie, že bude to 2000 proti 6000 kavalerie, to už jakoby je jedno, jestli máme nebo nemáme tu, že jo, tu zhoršenou taktiku v tom boji. To už prostě ta přesila je jako moc velká na to, aby to nějak... No, jako ne, asi měli lídra, takže to by jim pomáhalo, ale nezdal se teda moc dobrý. A ještě ke všemu teda ta disciplína nám furt jako trochu neguje ten negativní efekt toho velkého počtu kavalerie. Tak, prosím vás. Pozalizace. Já počkám, až je doberu celý břámoci, že ono by mi to mělo, možná to nebude nic stát, já nevím. Jakoby diplomaticky. A asi bude, takže už jsem zvyklý. No, 62, ok. A peníze, hele víte co, peníze mi nedávejte, kóry vracet, no tak to rozhodně nebudete dělat a provinci jaký nechci. Force religion nemůžeme. Okay. Tak teď budeme o jeden přes naše vztahy, ale s tím se nedá nic dělat, no dá já něco vymyslím. Každopádně je to docela jedno, jo, jako, no, teď přičítáme jenom plus 3 a jsme už docela dost pozadu v té diplomačce a ono to, že mají třeba vaše subjekty větší diplomatickou technologii než vy, už je trochu problém. Ono jim to začne vadit po chvíli. Každopádně. Kde jsou všechny moje vztahy? Můžu někoho zrušit? Samý Royal Marriage, co? OK. Dobrá tedy. Já myslím, že dobrý, že dobrý díl. Doufám, že se vám líbilo, jak jsme vysekali Kalábry po dlouhý době. A taky jsme teda připojili konečně Braslav. A začínáme anektovat Vorpommern, který bude za nějakých 10 let, tuším. Já se ještě rychle podívám. 46, takže za 13 let, OK. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí. Takže se mějte a čus.